Vítejte lidi, dneska vás vítám u nového Brawl Starsu 3. Dneska budeme pušovat Maxku na 20 v duech. Mapa nic moc a nevím, to video nebude koukat. Jestli to video se podívá, tak to je frér, protože to bude trvat mega dlouho. Bude to asi to nejlepší video na světě. Takže teď tohle bude video bez střihu. Bez střihu. Ne, no bez střihu video. A jestli se to bude líbit, tak víte, dlouho bude trvat push. Max na 34 000 push. Tak dlouho to bude trvat. Takže bez přestávky prostě, tohle je den číslo 1 v pušování. To je blbý účko, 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 a můj tyberika zdechne. No, jak je to ukážu se v další hře. Vždy to je bez střihu. To video bez střihu, takže sakra. Bez střihu videa jsem dlouho nenatáčel. A jsem za to rád. Protože bez střihu videa jsou nejhorší. 6 vteřinové trvá vydávání. A když chcete, tak někdy 3 hodiny hrát Brawl Stars. Tohle bude to každý video bude o 10 minut další. Takže teď tohle bude trvat 10 minut. Teď tohle video. Normálně, pak bude 20 minut. Tak teďka jsem vám mám zdechl. Ten nebezpečný. No, tady to bude. Ale risk. Není. Můj tady fightí s bazem. Sedmičkový Leon. Taky možnost. Dobrá možnost na zdechnutí. A jo. Prosím, nechod na mě. Budu ti věčně rád. Made. Jestli mě klameš. Bráško. Jiná postava, jiná, lepší hraní. Tak si říkáte, vem si tady Bonnie. Vezmu si Bonnie. Je to nejlepší postava na světě. A tohle bude první video, co natáčím 10 minut bez střihu. Tohle udělám na 100 sérii. Ale to ne. Já jsem v plánu zkusit, jaký to bude bez střihu, ale asi bez střihu to dělat nebudu. Ale mám plán 5000 do týdne. Ty vole lidi, tak teď tohle. Tak tady jsem úplný terminátor. Zabil to easy. To easy zabil. Úplně jsem ho zničil. Zničil jsem ho tak, jak moji babičku on.
To je, ty na to vybarlej. Na dálku, ale... Nice Barley. Nice. Tomu Barley to tam totálně vyčistil. Jo. Tohle bude hodně těžký. Když se tom videu mám dát 34 000, tak to bude extra lidi. Tohle nikdy jen tak nedá. Kam mám z 33 000. Zdá se, že to bylo bez střihu, ale není to bez střihu. Je to až moc těžký lidi. Jdem další hru. Kamu takhle video bude opět na hovno, protože ho nestříhám. A jestli to bude kamo nejlepší nevyzhlídnutí, tak se podělám. Ale pak si třeba dát 40 000 za hodinu. Ne. Ale to jsem mrtvý, víš co. Já se šel do rohu. Tak já z ní vojím, že tam blokli. Ochu. Já nemám rád toxické lidi. Ale mohl jsem si ho účko. Ale až to nabil, jak je vypušu. Tam prostě je vypluvala. Kámo, já mám nejlepšího, proč kempí v keří. Tak to je kámo frajer. Protože ty dává, jaký bude na stranu smrlíka. Tak já si ty nevyjadřu. Kámo, to bude stačit pro dnešní hru. A uvidíme se někdy jinde. Nebudu dát like a odběr, nevím, co jsem říkal. A čus.